Takže prosím vás ještě jednou, můžete mi ukázat ten záznam o přestupku? Záznam z kontrolního měřicího zařízení? Pane řidiči, s přestupkem nesouhlasíte, budete oznámen do... Můžete mě odpovědět na jasnou otázku, proč mě nemůžete ukázat záznam z měřicího zařízení, které údajně deklarovalo přestupek, který se mnou řešíte, dne 6.8. 10 hodin 10 minut? Pane řidiči, když nevěříte policii, od toho je správní řízení, kde toto bude oznámeno a bude to s vámi projednáno. Pane policisto číslo 31 20 23, nemůžu vám věřit, když mě nechcete ukázat záznam o přestupku. Dokážete to pochopit? Od toho je to správní řízení, kde tyto všechny ty důkazy, materiální důkazy budou předloženy. Tak mě je předložte hned. Když se mnou chcete vyřešit přestupek na místě, tak mě ten důkaz předložte. Na místě. Přijde mě to jako fér. Vaše vyjádření, prosím. Pošíněte si prosím vás, že já s vámi jednám normálně. Vy arrogantně se mnou nekomunikujete. Pane řidiči, sepíšu s vámi tento přestupek, který byl oznámen na úřad. Nemusel byste ho sepisovat, byl bych ochotný zaplatit pokutu na místě, když byste mě ukázal záznam o přestupku. Dokážete to pochopit? Říkal jsem vám už několikrát, jaký je postup. To znamená, že mě záznam o přestupku neukážete. O přestupku, který teď se mnou chcete řešit. Ne. Proč ne? Máte k tomu nějaký důvod, proč mě nemůžete ukázat záznam z měřicího zařízení, které zdokumentovalo můj přestupek? Říkám vám na rovinu, že pokud mě záznam ukážete, jsem ochotný zaplatit pokutu na místě. Ale nebudu platit za něco, čeho si nejsem vědom, že jsem spáchal a co mi nemůžete zdokladovat. Tvrdíte, že jsem spáchal přestupek a nemůžete mi to zdokladovat? A pak se divíte, že nevěřím policii, jak jste se vyjádřil vy, a ne já? Kolegyně číslo 32 14 90, můžete mi k tomu něco říct? Jste tady dva. Zřejmě bez komentáře, děkuju. Takže naposledy se ptám. Pakliže mě ukážete dokumentovaný přestupek, jsem ochotný zaplatit pokutu na místě. Můžete mi to zdokladovat? Máte k tomu nějaký důvod, proč ne? Jestliže to měřící zařízení přestupek zdokumentovalo, můžete mi ho ukázat? Pane řidiči, tady jde o to, že opravdu nevěříte policii, že vás měřila, že tam je ten radar. To by mohl říct každý. Nemůžete mi ukázat ten záznam o přestupku, protože nemáte ten problém, že nevěříte, protokol nesouhlasíte s tímto přestupkem, o odsejchování měřicího zařízení? Na úřad. Dobrá, obrátím se do správního řízení. Tento materiál poskytnu vašemu nadřízenému. Poprosil bych, kdybyste do záznamu, do oznámení o přestupku napsal jméno svého nejbližšího nadřízeného a kontakt na něj.